Takže čau, já jsem Pepinos. A já Věrto. Čau. Dnes tu máme na recenzi Jump In. Odkud je? No to právě, že nevíme, protože pod tím se skrývá jiný energie. Podle nás. Tak to zkusíme sloupnout. Hele. Hele. To mě poserte na holí záda. Co to je? A máme pod tím... A tady máme podvod století. By mě zajímalo, kolik to stojí. To stojí možná 3 koruny. To stojí 3 koruny. Je to možné? Kde to je? Jump in, ale to si to tam. Jump in. Otevři to. Máme energie. Otevři to, ochutnáme. Ještě ochutnáme. Ochutnáme. Počkat, to bude nová Lidi. recenze energiťáku. Takže Naserte se. čau.